pustaj vedľa teba. To je dobrý. Dneska tady máme takové jednodušší mod v Minecraftu, který se jmenuje Tiny People Mode a je tady se jmenuje dneska Banán. Oh yeah! A všimu, my jsme momentálně teďko na Hypixelu a máme luxusní takovýhle mod, že jsme úplně takový mini panduláci. Kolem nás tady vedle takovýhle dítě v plenkách a fakt je to vypadá jako kdyby bylo úplně miniaturní. Čučte na to, když má pejdu dolů, tak ten blok je skoro větší jak já. To je úplně luxusní regráso, já jsem to právě koukal, že Duďko někde v zahraničí to celkem frčí, že prostě tenhle si dají lidi prostě takovýhle mod a jako fakt jako musím říct, že to je úplně luxusní, jako, protože s banánem tady já nevím, luxusní je to ty krásy. Nicméně dneska si zahrajeme Bed Warsy a po dlouhý době, právě jsme si řekli, že by to by mohlo být takový zajímavější, že jsme použili tenhle ten mod. A jak už vidíte, tak na Hypixelu, já jsem na Hypixelu Bed Warsy ještě nehrál. Já nevím, Baráde, ty si hrál. Já nevím, čo si, ne, tu ještě ani raz. Já taky právě, tady mám až progres nějaký levely a podobně. Já jsem se to na to ještě jako, co? To je pevný a turní, co? A kde jsi, aha? Ale já tady mám úplně miniaturní o sebe. Hej, já se Matěž vidím, ty kokos. Musíme si to, tady dáme 3v3, 4v4, solo a double. Já myslím, že bychom si mohli dát tady ty double. No, pojďme doubles. Prostě dáme si doubles a Bed Wars double, ano, přesně tak to chce. Nicméně, pokud se vám bude líbit a pokud chcete další blbosti takhle s tím modem, tak určitě dejte like, kdyby to řekněme 1200 lajků, bylo by to vážně super a určitě natočíme další kravinu s těmihle modama. To bude ještě horší teraz. No, aha. O! Aký je velký ten villager? Počkej, armor. 40 iron, to čo? To tu nějaké drahé všetko. Koukám, že ten jako iron ti tady padá normálně. Aký máš armor, ježíš! No. No, já si koupím lepší meč. Mě sranduje, tady to nějaký drahý, hej, 10 ironů, aspoň mám mečando. Vůl, a to tu je drahé všetko. Já koupím nějaký bloky. A já jsem koupil. Irony, dobře, okay. Tak jo, já jdem do prostředka rychle. Defend your bed. Jo. Bože, to je velké. To si jak srandu, hej, ale máme tím pádem jakou hroznou nevýhodu, že by vlastně v podstatě jako... No to je pravda. My jsme strašně malí oproti tomu, jako to je hrůza. Jau. Juj. OK, nabral jsem tady nějaký ironečky a naberu asi nějaký věci. A ta čistka, jaká je malá! OK, a Baráde, když tak to tady nějak zadefenduj, já momentálně teda... No? F5, abych to malé tady podával ty bloky. Však, to je těžké takto. Krása! No vyzkoušeme. Fakt děláš ze mě srandu, ty kráso. OK, já doufám teda, že jdu, já vůbec nevím, jako jestli jdu tím správným směrem, nebo... OK. Tak si koupíme další bloky. Jo, možná bys teďko tam mohl naházet ty, já teďko žádný bloky nemám. Mám stack. Tady jsou team upgrades nějaký, koukám. A to čo robí? Iron Forge? To je pro diamantama, aha. Tak diamanty určitě budou na prostředku, to je jasný. Aha. Počkej, já si možná vezmu nějaký, hele, už mám 40, No, to čo? Aha, to zničili po... Je tu nějaký zelený! Ukáž, hej kámo, já mám chain armor, koukej na mě. Ale je to celkom, takto... Veď on se stává hore. Tak je miniaturní! Čak, ale je to ľahšie takto ho trafiť. Celkom, no, akože... Som ho trafil, to čo robí? Pozor, banánko! On ma zhodil! Pozor, já musím se dát pozor, protože jako... Fakt pozor. Nechci, aby mě tady jako někdo schodil. No. Je tam stále? No, jsou tady dva cápci furt. To čo, kde je? Hej, pozor! Mario! Yes! Já mám z něho iron, to je dobré, to z něho dostáváš. Parada. No, takže dávej si pozor, já tady furt čekám. Počkej. Toto asi nie? Počkaj, čo? To tam jako dělá.
Hele, ja to tam pod ním skúsim zničiť, jo? Aha. Ja idem kúpiť ešte bloky, rýchlo. No, on to nejak nedávam. Hele, bude k nám, pozor. Čo? Kde? Je tamhle, nahoře. Nemáš nejak, hej, kolik nestojí nejak, třeba nieco, ten, luk. Luk? Čo? Aha, to ešte aj tam sú. No poď môj, poď sem. Dávam. Zahledou zničili, kámo, takže oni už se nemůžou respawnovat, super. To se mi líbí. Pozor, je to žlutý, On skočil na... Dobré. Počkej si. A tam ten zelený jde tiež? O, ten! Ja som sa zabugoval. Aj. Nie! To čo bolo? Aha, my sme modrý, deťko. O! Ahoje! Okej, takhle, nejdřív zabarikádujem zase tu naší... ...pejsku, protože to jinak asi jako nepůjde. A čo sa dá kúpiť za to zlato? Aha, stick, vážne. Knockback stick. To vypadá dobře, ne? No. Len to je drahé celkom akože za zlato. Jo, je to docela drahé. Za 10 goldov knockback stick to akože nie. No, jako proč ne. OK, tohle to tady jako zabarikádu trošičku, aby jsme vůbec jako řekli. Tak, hop. Ne. Ty musím skákat na tom, to je strašný. Já už mám baky. Ježišmarja. Ja sa skoro zadusil. A však to nikomu nevadí, je? Jo, jasné. OK, za 7 goldů ja môžem mít ironovej meč, takže ja bych si mohl jej chviličku počkat. Mám 5 ironů momentálne, no, 5 goldů, sakra. Ironů. Ešte to trošičku tam zadelej, ať to máme. No, si musíme asi kúpiť ale lepšie bloky, lebo tá vlna je slabá. Tu máš, ak chceš, ešte zlato. Aha, máš trošičku víc. 5. Ja tu počkám teraz, kým sa to na nás zbiera. Okay, ja si vedem teda ironovej sword a zároveň nakoupím, co tady máme, sandstone a endstone, potom za 24 ironu je 12, jasný. Čože? No. No tak to je drahé, to budeme musieť s nás stáť celý deň. No, musíš prostě pracovat, víš co? Jojo, je to tak. Tamhle mohli ke žlutým, co ty na to? Ideme tam, obidva ja? No, poď. Tak počkej, ja si musím kúpiť lepší meč. Ja už mám, jenom doufám, že nikdo nepôjde z druhé strany po nás. No by som potreboval aj armor, ale nemám už toľko vecí, takže, no tak poďme. Jako iron by taky chtěl, koukám tamhle diamond upgrade, mám kde? Aha. Na to. Hej, teď pojď, trošičku nakopej, já jdu teďko ještě vybrat tady věci. Tak zober bloky. Wop, nice, 13 a 15, no 5, nejakých 15. Koľko stojí tieto, aha, 2 diamanty, 1 diamant, reinforced armor, to by sa hodilo. To by sa hodilo, počkej, možná když... 2 diamanty. Nebo ty diamanty, hej, tady, oni možná po nás tí žutej nevědej, poď. Idem, aký si zlatý. Vědej, aký maličký. Vědej od nás. Jaj. Hej. Nice. Ja som mal 4 diamanty, ja som zomrel. Čo? Ja som sa lek. A ja. Ja som mal 4 diamanty a oni... Pozor! Je tu! Oni... Čo? Dúfam, že ho nezničil. Nie, nezničil ju. Nie, my ešte žijeme, my sme aqua. Jo, už som aqua, hej, ja som sa už... Ja som sa tiež ľakol, že už nemáme postiel, ale máme. Tak ja bych je rašnul trošku. Jo. Ona si nevie možná. Hej, ja mám tu diamanty, mám jeden diamant tady. Ideme. Už ide. Počkej, ja bych sa to možná nerašoval ešte. Musíme si počkat, aby sme je zbyli, až... Počkej, poď banálko. Počkej. Jeden spadol. Dobre, ešte toho druhého zhoď. Dobre, už sa respawnujem. Ten je určite, že ja som taký spadnul, no. Aha, tak nič. Oni už pôjdu, už idú naspäť. Kúpiť, hej. Musíme toto rýchlo ešte trošku zapchať. O, už je tu! Počkej, tak kúpim. Už je tak zase? Hej! Čauko! Poď sem, ty malý krpec!
Á, dobre. Dobre, spadol, poď. Poď. Bež. Chod to tam zničiť. Pusrička, to nedám. O, to nedám. Ja mám dva diamanty, ja tam idem upgradenúť to brnenie. Počkaj. Ja za tú chvíľku hned respawnú, no. To je na špatný. Počkaj, dáme... Upgradenúť brnenie? Hej, už máme na tom enchant. Máme na tom protection. Tu je. Nice. Dobre. Hej. Enchanty máme. Zober diamanty a choď ešte upgradenúť niečo. Ja idem skúsiť zničiť tú posteľ. Oj. Oni tu majú drevo. Jaký drevo? Oni to majú zabezpečené drevom. K tomu sa nedostane mne. Dobre, už som zamrel. Dobre. OK, a potreboval bych goldy na to, abych měl tady tohle. Už idu sem! Zase! Už idu! Okay. Zase! Pojď. Okay. Čo? Aha, fialový! Se zhora, my se tady zabýváme žlutýma, oni nás zabili! To je špatné, boj sú. Pomoc! No, I am dead. Ja bohužiaľ taký, no tak. Tulek, to je ťažké hrať, toto ako není sranda. Musíš rašovať rýchle a... No, presne. Pušuj to a jedeš. Okej, tak jo, ja tady zase nabudu. Tohleto, má bunku hezky. Pana není. Ani sa niekto zvoní. Počkaj. 11 ironov, čo si kúpim? Aha, tak toto nemôžem ešte. V pohode, nebo jak? Čo? Je si v pohode. Áno, to asi brácha zvoní z dola, vieš? Okej. Okay. No nic mé, banánko, jak to teda tady zastavíme? Tak to, budeme potrebovať... Hlavne musíme kúpiť to drevo a ten endstone, lebo tá vlna je slabá. Tá je hodne slabá, no. To je... A hej, kolik stojí pickaxe? 20 ironů. Nejhorší na tom je, že banán momentálně stojí tam na tom místě, kde se spavnou ty věci. Takže já ani nemůžu ty věci jak sebrat, hej. To mě na tom štve, že jo. Je! Zdrej! Jej, pojď! Nice! Pojď! Hej, banán se teďko vrátil. Hello. O, my ještě žijeme? Ještě žijeme, 60. Počkaj. Ubránil jsem to tady celkem dobře, musím říct popravdě, ale teďko jsem trošičku rašnul ty zelený, jenže oni jak si to mají spát z toho sandstoneu a já to prostě tím mečem neudělám, takže já si musím si udělat ten pickaxe. Za 10 ironů, nebo za 20 ironů je potom kamenej. Aha. A nemáš 20 ironů? Mám 60. OK, tak mi nějaký hoď, já koupím. Něco, šup. Čkaj, tak to... Potřebuji 20. Bank, tu máš 20. Bank a špína je pryč. Tak jo. A dej to sem, 20, tej šup, to bysme měli. Možná by se mi dále ještě hodil nějaký ten mečík, kde je za 7 goldů. Nemáš, kolik máš goldů? Já mám ještě 3, tak tu máš 3 goldy. Moc. A počkej, trošičku jsme to tady nedořešili, banáne, protože jak se dostaneme ven? Aha, ups, počkaj, spravím schodíky, no. Mám 7. Okej, no môžeš. Tu na už dám endstone, nech to máme lepšie spravené. Super. Ale aj tak to je slabé, to musím viac, ale to je drahé všetko, to musím kúpiť. Zatím to tady tá hra je celkem v pořádku, musím říct, celkem cajk. Já jdu teďko do prostředka, ještě seberu nějaký ty diamanty, co tady jsou. Jenom jeden, super. Aspoň něco, ani řeknu jako. No věček to hej. Červený teda musím říct jo, my musím dávat na to jako pozor. Kdo ještě vlastně, aha, pink ještě jsou. My jsme čo, my jsme blue, red, green a aqua. Čo? Poběžli, haj zlatí. A idu sem? Možná jo hej, pozor na to. A nevidím tu nikoho. S těma červenýma budou mlátit, takže... No, ale aby nešli z hora, to je na tom... Aaaa! Zase jsem se zabugoval, haló?
mám takovej v tom, že já nevím, jak se mám dostat dovnitř. Hoď mi nějaký blok. Aha, ty se nemůžeš dostat. Já nemám bloky. Počkej, tak toto vykopem. Vydrž. Tu máš blok. Stačí ti jeden? Dobre, ja si kúpim aj nejaký armorik. Ja by potreboval tým nieco, hej, fakt ako teď kúšim. Aha, tak to dva... Top 5, což je super. Tak to som myslím, že ešte dneska ako daleko nedostali. No jo. Sme dobrí. By som potreboval aj lepší meč. Mini Minecraftiaci. A ja chcem Iron Armor, dokiaľ. No, by sa hodil. Možno sa to spavnuje strašne pomalu, to je nejhorší na tom. No, ve to hej. Jako upgradeovat jako to třeba na Gome HD, jak by to bylo fajn. A ono jak si ne, no. Škat? Je to těžké. Co, hej, škat? Vat. Pozor, čo? Někdo je! Kde? No jo! Aha. Jele, já to slyšel, že tam někdo je. Já si rychle kupím armor, dobré. Ty jsi tamhle, hej. Tam po tobě někdo jde. Možná bojuje ještě se zelenýma, to jak sranu, ne? Pojď, dej je aspoň. On skočil sám, aha. Dobré, pojď. Velká bitva. Taká, mini bitva, dobré. Pojď, ještě, skoň ho. Nie. Už jsem mal aj armor, všetko. Ok, to by bylo asi tím pádem všechno pro dnešní video, doufám, že se vám video líbilo, pokud hodíte like, pokud chcete další takovýhle speciální mod, challenge, tak nám to ještě tak napište do komentářů, anebo hoďte like a my se uvidíme u nějakého dalšího videa zase někdy příště, tady společně s Banánem. Ano. Tak jo, čau. Ahoj.